5. září spustilo vedení města Žamberka spolu se sponzory dlouho připravovanou elektrifikaci dopravního hřiště. Prvopočátek projektu se nese od roku 2007 a od té doby se podařilo zhromáždit téměř 500 000 korun. Ta elektrifikace spočívala ve vytvoření signalizačního zařízení na křižovatce a zároveň signalizační zařízení na železničním přejezdu. Čili v letošním roce společně s finančními prostředky sponzorů, kteří vlastně po tu dobu zhruba 5 let schraňovali a soustředovali peníze, tak jsme společně s nimi vytvořili tu elektrifikaci v podobě trvalého připojení elektrickým přívodem a bez toho, aniž bychom narušili jakkoliv povrch toho zařízení, protože jsme měli vytvořené prostupy a průchodky. Společně s panem inženýrem Fabiánem, který vlastně je takovým duchovním otcem toho dětského dopravního hřiště, tak počítáme s tím, že bychom do budoucna skutečně přivedli ty koleje a že bychom měli vláček, který by nám tady jezdil. Chceme, aby to hřiště bylo využíváno nejen školami, ale i pro veřejnost, protože se tady hojně a v odpoledních hodinách soustředují matky nebo rodiče s dětmi, tak jsme se domluvili, že bychom tady zavedli jakési trvalé možnosti na dobu 2-3 hodin odpoledne, kdy to skutečně bude moci být pod dohledem používáno, tak aby ty děti i nesoustředění školkou nebo školou to mohli využívat, to zařízení. Pod dohledem jsou i nezvaní hosté, kteří v nočních hodinách poškozují a rozkrádají vybavení. Součástí hřiště je nejen dopravní značení, ale i průmyslová kamera, ke které město Žamberk hodlá připojit další. Občané města tak mohou doufat, že se vandalové hřišti vyhnou velkým obloukem.